Dámy a pánové, já bych obyčejně nenatáčel takhle bez facecam, ale mám tady unikátní situaci, kde se mi, myslím, a nechci to zakřiknout, blíží mocný 11. win v aréně a 11 winu je něco, co jsem ještě nikdy nedělal. Mám tu naprosto epický deck s Paladinem a jdu tady proti našemu oponentovi, že Hunter, který byl nedávno nerfnutý, takže držte mi palce prostě, si tohle dám omfg. Natáčím to ne úplně celou tu arénu, tak mi omluvte, já zase pořád mám svůj grafiku doma, vlastně mi ještě objevily nějaké komplikace s mobilem, ale to se snažím vyřešit a každopádně, jestli tohle vyhraju, tak to bude úplně luxusní, mocný videjko, který pro vás budu renderovat klidně 12 hodin na tomhle shitu. Doufám, že vám nevadí, že nemám facecam. Napište mi i do komentáře, pokud by vám nevadilo, kdybych natočil začátek té nové série s Variorem bez facecam, když to samozřejmě nechci. Takže to si radši počkám. A počkám se, až mi přijde ta úžasná nová grafika. No a tady náš oponent už to naprosto netuší. Jeho tahy mu trvají půl roku. A já tam mám krásný kartičky, vidíte prostě, jo, Sunwall, Critic, Ricky, Leon Hands. Všechno tady mám skvělý. A myslím si, že tohle je nejlepší deck, co jsem si kdy vydraftil. A společně s mým neskrotným skillem mi tohle, doufám, zaručí. Ale opravdu těch mocných 11 winů. Jo, možná i 12, ale prostě 11 winů, to je to, po čem já tady toužím. A tady potom tak toužím, že našemu oponentovi narvu koncentračku asi do ksichtu a úplně vůbec to nevidím jiné. Takže narvu mu tam koncentračku, protože prostě vidíte, už je prostě mrtvý, už za chvíli bude mrtvý. Tak jo, vidím Fairy Dragona a klepu se tady, protože náš oponent je na 13 HP. A 13 HP s krásnýma jednotkama na bordě mě dělí opravdu od mýho nejlepšího winu ever. Od mých 11 winů v aréně. Píše mi Onden, že jde plavat, je to opravdu intenzivní. Ale i on pro vás možná někdy natočí video a doufám, že se tak stane. A doufám, že nám proměnete tuto menší pauzu. O můj bože, můj oponent útočí do mýho Fairy Dragona. Ty krávo, a dává tam Savannahheimen, který je sice luxusní karta. To jako luxusní karta, ale nevím, jestli mu pomůže od jisté smrti v tuto chvíli. Mám Faceless Manipulátora, víte, co já můžu udělat? Můžu tam hodit Tigra se Steltem a potom ještě Faceless na to, do prdele. Tak jo, takže Tigr se Steltem. Panáček, zaútočím do ksichtu, pokud můj oponent nemá taunt, jestli má hodmestra, tak je to docela hodně v prdele. Ale jestli nemá hodmestra, tak by to mohlo být hodně dobrý. A 5 HP mě dělí od 11 vinu. A je to naprosto epičnost, totální blá. Já se tak těším, dámy a pánové, myslíte, že to dám, jestli to totiž nedám, tak se prostě tady zabiju a vy tohle video ani neuvidíte. Prostě neuvidíte nic. Ale jestli tohle dám, prostě tohle, jestli dám 11 vinů v aréně, tak to bude epický. Napište mi do komentáře, jaký je váš rekord v aréně, můj je 10 vinů. Dneska je to 10 vinů a doufám, že zítra už to bude 11 vinů. Protože tohle je opravdu na hranici, je to na vlásku. Zastřelím ho katapultem tady prostě. Je to napínavý jak kráva prostě. Kill command, holy shit. Do ksichta. Jo, o můj bože, on zmášil konci, jo. Je to tady 11 minut, dámy a pánové, to je epický. Holy shajze. 11 vinů v aréně. Čumte na to prostě, VTF. 11 vinů s útěrem, čumte na ten deck prostě, Faceless, Black Knight, kterým jsem zabil 9-9 strom a druid mi dal koncít na 29 HP. Fucking Guardian, Leon Hands, všechno epický a jdeme si dát 12. hru, dámy a pánové, jdeme si dát final boss s tímhle deckem a jestli dám 12 vinů, tak se úplně zeseru a pochčiju a všechno, vole, všechny tělesní tekutiny ze mě prostě vylítnou, jestli dám 12 vinů. A už to mi stačí, že jsem dal 11, ale prostě jestli dám 12, tak to bude nejlepší. Prostě den mýho života tohle. Tak jo, tady Jaina, což je samozřejmě nejlepší masterclass v aréně. My se budeme muset hodně rozmyslet, protože náš start není vůbec nejlepší. Tady už s vámi můžu opravdu zase komunikovat už od začátku. Takže dám všechno radši do řitě. Radši dám všechno do řitě, budu fakt nějaký dvojky hezký. Hezký dvojky nějaký, třeba Mad Bomber je super. Tak jo. Black Knighta zdravím. Samozřejmě pokud náš opravdu bude mít taunty, tak mu je rozštípeme na hadry tady s Black Knightem. Prostě Black Knighta mám rád, mám ho i v Constructed ho mám. Jo. A prostě, oh můj bože, on nic nehrál, no tak to je jasný reinforce tady v tuhle chvíli. Sice tempo by nám přikázalo hrát Mad Bombra, ale jestli o něco zahraje, tak já to zabiju tímhle a potom dám Mad Bombra. Jo, vidíte Bloodfen Raptor, takže sledujte tu value tady, jak to prostě zabiju tím panákem a hodím Mad Bombra a on to dobije. Mad Bombře, bí, Ivane, bí!
Je to tam, dámy a pánové, ukončuju tah. A můj oponent už v tuhle chvíli v rané fázi, v naprosto rané fázi je už úplně v hajzlu. Hází tam Harvest a oh, bože, tomu hodně pomůže. Harvest je velmi mocný. Harvest je velmi, velmi mocný. Co já budu v tuhle chvíli ovšem dělat je, že tam hodím Ogre Mage a nejspíš mu prodoxy to. Ale možná to zabije pak Fireball nebo Frostboltem, to by bylo nemilé. Tak musím se rozhodnout mezi Stormwind Knightem opravdu. Můžu to zabít a zabít Stormwind Knightem to, co zbyde. A příští kolo mám Facelesse, což není úplně nic moc. A nebo Azure Drake. Azure Drake je mnohem lepší. Takže tohle je dobrý play. Já zabiju. A zabiju to i takhle. Mohl jsem jí samozřejmě do ksichtu, to by byla bývala možná lepší alternativa. Ale takhle jsem z toho zbavil opravdu, aspoň to nemůže buffovat, víte co, nemůže sakujeho, buffy jsou totiž hrozný. Je tam Chillwind je mocný, to je špatný, protože Chillwind nám může zabít Azure Drakea, s tím jsem opravdu nepočítal a přišel nám na jeho pons Fen Creeper, což je opravdu superové. Toho Chillwind nezabije, bude ho muset pingnout dvakrát, takže útočím do ksichtu. Opravdu doufám, že tady našeho oponenta, kdybychom ho rozsekali, tak prostě vůbec nevím, co by dělal. A důležité je vědět, Fireball nevadí, aspoň že Boulder Fist nám potom může přežít. Takže ten oponent bude mít Fireballu tak 20 000 počítám, protože je to mage, který má 11 vinu. A s tím se prostě musí bohužel počítat, dámy a panové, dneska je to hrozný s těma magema. Tak, a já tady můžu udělat už hodně věcí, můžu tam hodit Ogra klidně, že? A to by zabil Frostboltem, takže Ogra si budu šetřit radši. Tam hodím tam Earthen Ring Farseera, hodím tam panáčka. Že samozřejmě může vyústit v nekalý Frostbolt do mýho Farseera. A já budu doufat, že ho tam nepošle, doufám, že natáčí mikrofon, jak by to bylo v prdeli. A tohle jsem chtěl mít prostě nahraný, ty vole, aspoň těch 11 vinů. A když tohle nedám, tak to samozřejmě nevadí, že jo, ale dali jsme 11 vinů a to ještě nikdo nikdy nedal. Teda aspoň z lidí, co já znám. Ne, samozřejmě znám nějakého týpka, teda vypráví se, že jeden týpek u nás na škole prostě chodí všechny arény na 12, ale to může být jenom legendy. Náš opon hraje Ravenhold Assassina, který je samozřejmě hodně mocný. To je důležitý, můžeme facelessnout Assassina, to by bylo v tuhle chvíli superový, že jo, protože za 5 krystalů to by byla neuvěřitelná value. Zkusíme to tady. I can't. Takže nemůžeme to udělat, dámy a pánové, to ovšem nevadí vůbec. Můžeme si totiž vyvolat celou kaskádu jednotek tady, ovšem musím si dát pozor na Flamestrike, že samozřejmě vyvolám tam nejspíš toho Boulder Fista. Boulder Fist Tracker. Já fakt nevím, dámy a pánové, tohle to je jako na ostří nože, ty vole. Asi tam vyvolám Azure Drakea, víš. Azure Drake mi lízne kartu. A toho Boulder Fista si chci nechat opravdu až na chvíle, kdy mi oponent nebude vůbec tušit, že jo. Tak, takhle ho bouchnu do ksichtu, pořád mám o dost lepší bordu než onek, vidíte, pokud mi zabije Azure Drakea, můžu to dobít pouhým panáčkem, pokud použije ping, tak zase nebude mít to tempo, který by potřeboval. Takže tohle je opravdu dobrá situace pro mě. A musím se tady soustředit, dámy a pánové, musím se takhle mikrofon dolů, aby do něj tady neprskal, což se omlouvám. A on to tady chce pingnout panáčka, což znamená opravdu dobrou práci, opravdu super job. A ještě k tomu mě zautočí do ksichtu, no tak to je výborný. Já teď totiž mi přišel Guardian of Kings a mimo to můžu zahrát tady Dark Iron Dwarfa. A Faceless Manipulator mi sice nevíde, ale Dark Iron 4, tak můžu zahrát ještě Ogre Mage, že? Takže takhle to udělám. Tak teď zahraju Ogre Mage a bouchnu ho tady tím, takhle mi to zabiju a toho do ksichtu. Mám superový jednotky, mám super bordu, pokud to Flamestrike, tak mě to zabije, ale to nevadí, protože pak mám Guardian a mám pořád silnou late gameu. Opravdu v mý ruce je nejsilnější late game a náš opone nemá Flamestrike, to je důležité! To je velmi důležité! O můj bože! A pinguje si vlastního jednotku, to je sice jako hodně taktický a jde mi do ksichtu, o můj bože, to je nějaký rush shit, ale to mě vůbec nezajímá, protože mám Guardiana, který mě prohýluje. Tak, jak to uděláme teď konc, můžeme ho zabít, něco mu můžeme zabít? Nebo nesmíme, nebo nemůžeme. Já teď samozřejmě můžu zahrát i Frostwolf Warlorda, že? A ty potřebuji ty HPčka, teď konc tady opravdu se potřebuji hodit na těch 20 HP. A můžu mu zabít všechno, nemůžu mu ani zabít všechno, což je opravdu špatný. No, on má pořád hodně karet, dámy a pánové, to je hodně špatný. Na ruce má takhle 9, má damage, takže příští kolo mě zabije, pokud se nehýlnu. To není dobrý vůbec. Mohl bych dát Frostwolf a Faceless příští kolo, to je dost dobrý play. To znamená, že teď konci by nám dát Guardiana a tohle. A probiju mu tady asi Guru Bashi Berserkra. Stylem takhle, že protože to dává spell damage, kdybychom si náhodou lízli koncentračku. Takhle. A tady už půjdu opravdu radši do ksichtu.
16 HP bych pořád měl přežít. On se už bude muset rozhodat, jestli ty firebally, co tam máš, těch 6 fireballů nastakovaných v ruce, jestli to neposlat raději do Guardian of Kings, a myslím si, že si rozhodne ten fireball tam poslat. Fireball, šup, je tam fireball, přesně jak jsem předpovídal. A teď už náš oponent dává sekret, sekret, který nevím, jak moc mu pomůže. A blbý je, že se nám zbaví asi celý boardy, takže ten náš play Frostwolfa nebude tak úplně vitální, jak jsem si původně myslel. Ale pořád můžeme zahrát Spiteful Smitha a do toho nějakého toho malého panáčka, že jo. Takže to je pořád dobrý a Spiteful Smith nám navíc nezhebne, takže to je ještě lepší. Je to opravdu intenzivní hra, dámy a pánové. Je to nejintenzivnější hra mého života, vím, že už jsem tohle říkal, ale tady tato prostě přebije. Tahle hra je tak epická, že prostě tam hodím tam nějakou krásnou boss fight music, totálně prostě vyhypovanou hudbičku. Vidíte ty Spectral Knighty, vidíte tu kaskádu Spectral Knightů, tady opravdu náš oponent se už připravuje na závěrečný kill, myslím si, že má v ruce ten mocnej, jak se to jmenuje, ten spell. Jo, je tady, o můj bože, je tu koncentračka, která nám zaručuje epic win v tuhle chvíli a zahrajeme Boulder Fist Ogra ještě. Takže to je nevídané, dámy a pánové. On nejspíš tam má možná dupliky, ale to nevadí. Já to takhle krásně to tady poškolím. A ještě k tomu můžu zahrát. Tak, je tam duplicate, což znamená, že to je super. Dostane sice dva nějaký kriply, ale já tam hodím Boulder Fist Ogra. Už v tuhle chvíli mám nevídanou převahu nad naším oponentem. Můžu hodit Facelesse na cokoliv. A Frostwolf Warlorda následovat opravdu silného miniona. Takže prostě totálně epic. Píše mi Onden, posílá mi fotku svého bordelu v pokoji na koleji. Ale koukejte na to, náš oponent tady vykládá všechno. Opravdu už vykládá všechno. A doufá, že mu to nemůžeme nějak zešrekovat. Jak já to udělám? Hodím tam Frostwolfa a Facelesse? Nebo jenom panáček, Rainforce, Frostbolt? Bude možná lepší. Samozřejmě se můžu vyhýlovat, což udělám i hned. Reinforce. A hodím tam Frostwolfa, který má neuvěřitelný staty v tuhle chvíli. A já ho budu moc potom jako skopírovat, víte co, a skopírovat ho úplně epický. Tak tohle radši zabiju, protože to prostě se musí zabít, jo. To je, jako v případě Flamestrikeu bych to měl poslat i tady to, ale já si myslím, že to nebude tak úplně dobrý play. Protože ty 4 damage do ksichtu taky jsou, se počítají, ale já to radši to pošlu, protože nebudu riskovat, že si lízne ten Flamestrike a totálně se mu vyjebe tady na úrovni, prostě víte Flamestrike, tohle je Flamestrike, jasně, koukejte na to, já jsem to říkal. No, Flamestrike se bohužel stal, ale co my s tím neděláme, je tam Harvest Golem, není to tak úplně silná jednotka a já budu nejspíš nucen vyhodit Black Knight na prázdno. Je tam Strangleton Tiger, to je mnohem lepší, takže Tiger a myslím si, že ho i Facelessnu. Mohl by mi přijít samozřejmě příští kolo Blessing of Might, jestli nevím, jestli jsem ho už použil v téhle hře. Ale to nevadí, hodím tam toho Facelesse, protože každopádně příští kolo je to 8 damage do ksichta našeho oponenta, který se nemůže nějak zbavit, že jo, je to stealth minion, takže by musel hodit opravdu Kobold Geomancera a další Flamestrike a to doufám, že se nestane už nikdy. Výborně, hází tam Water Elemental, který je sice super silný, ale má hrozně slaboučký atak, což znamená, že našich 19 HP nám poslouží jako opravdu silná zeď proti našemu oponentovi a vyhazuje tam už všechny svoje jednotky. Už mu opravdu došla trpělivost, doufá, že nemáme žádný mocný plošňák a nejspíš nemá žádný silný spely. Přišel nám taunt, dámy a pánové. Jsme požehnaní tauntem, který tam můžu hned vyhodit. A buď to se můžu rozhodnout tradovat, což možná teď v tuhle chvíli udělám, že jo. Protože když mu vytraduju ty vole aspoň krokodýla, no nevím, dámy a pánové. Ty Death Rattly se mi nechce vůbec tradovat, ale mohl bych mu vytradovat aspoň tady toho Menaverma jedno. Což samozřejmě udělám, protože a jelikož budu muset obětovat alespoň jednu ze svých silnějších jednotek a tohle mu už opravdu hru do ksichtu. Doufám, že nemá žádný mocný nic. Prostě nic, že nemá. Toho jsem mu vykil kvůli tomu, aby se nezbavil lehce Divine Shieldu, na který bude sice muset použít tohle nebo pink a to je úplně jedno. Doufám, že nemá nic, čím by se zbavil. O můj bože, Argent Commander, tak tohle je opravdu game changer v tuhle chvíli. Každopádně myslím si, že pořád není rozhodnuto tak pevně, jak by být mohlo. Nebo mi opravdu zemřou moji tygříci potupnou smrtí. A náš oponent nezabije. Koukneme si, co mi přijde. Lion Hands! O můj bože, taková záchrana, tak to jsem ještě neviděl. Mám hodit Lion Hands ovšem na Tigra nebo na sebe, já to hodím. Tuhle chvíli, ty krávo, počkejte. To chce serious matematiku. Tak každopádně tohle to budu poškolovat potom nejspíš teda. Hodím si Lion Hands na sebe. Protože, o můj bože, blessing. T
ty vole, True Silver Wrecker. Tak tohle budu se opravdu teprve přežít, dámy a pánové, a příští kolo ho můžu začít dojebávat. Takhle to udělám, vyvolám si panáčka. Nemám sice vůbec levný karty, ale to nevadí. Mám tady tygříka na bordě, kterýho se mi zbaví nejspíš tímhle. A má tady pořád silnou 4-2. True Silver Champion by tohle mohl zvrátit. Tak jako Strangleton Tiger, pokud na něj nahodím Blessing. Budu na tohle mít dostatek času, to se uvidí. To se uvidí v pár několika dalších kolech. Kirin Tor Mage tam háže, to není tak úplně silný. A já přemýšlím o tom, že bych to začal True Silverem prostě vybíjet. Prostě surovou silou to vybíjet. A udělám to, nejspíš to udělám, protože prostě tohle je potřeba vybít, zbavit se toho, jako verbeže prostě. Takže vezmu True Silver a najebu to tady do toho týpka. Mám opravdu hodně málo HP, pokud by můj oponent měl mocný Pyroblast, tak příští kolo jsem mrtvej. A doufám, že Pyroblast nemá, pokud by měl Pyroblast, bylo by to hodně špatný. Posílá do mě ovšem oba, on jinak totiž ani nemůže. A jestliže, já si myslím, že má Pyroblast mocný. A příští kolo si myslím, že ho zahraje. Takže tady mi musí být přijít buď heal, anebo musím dát do ksich tu ťavku. Tak, pojďme to tady trošku srovnat. Pojďme to tady srovnat a vyrovnat. Nemám náhodou lethal. Kdybych měl lethal, pozor, já možná mám lethal totiž. A jestli tohle není... A nevím, s čím mám prvním zaútočit, ale... Tak to je hodně, hodně epický. Na počet damageů mám lethal, rozhodně. A kdybych dal tomuhle, tak bych měl stejně lethal, takže zkusím to takhle. A jestli to není Ice Block, tak mám svoji první 12-věnovou arénu, dámy a pánové. Třese se mi tady říčka. Třese se mi tady opravdu říčka. Takže dávám tady na buff na svého tygra. A nebýt to Ice Block, prosím. Je to Ice Block. Náš oponent se nám za Ice Blockoval a tohle kolo je imunní na všechno. Jestliže má v ruce Pyroblast, prohráli jsme. Jestliže nemá v ruce Pyroblast, jestliže má v ruce Fireball, prohráli jsme. Píše I am sorry, takže nejspíš něco takového má. A mně se třese srdíčko a musím mu tady opravdu zabít tohle týpka. Mám 8 HP, což znamená, že jsem prohrál vůči Pyroblastu či vůči Fireballu, ale cokoliv jiného mě spasí. A je tam Pyroblast, dámy a pánové. Pyroblast ukončuje můj sen o 12 vinech. Čekal jsem to od začátku do konce, ale tohle mě opravdu usemnilo. Každopádně je to nejlepší arena mého života pořád, takže jsem kouknu tady na rewardy. A bude to epický. Ty vole, nevěřím, že jsem to dal. OK, dámy a pánové, máme tu 11 vinů a fucking Golden Argent Protector. No, docela jsem nasraný, že jsem dostal dva balíky, ani nevím, jestli můžu, ale těch goldů je opravdu shitlock. A jdeme si otevřít náš balík, jo, a doufám, že tam bude něco jako Golden Ragnaros. Takže Golden Ragnaros, please. Empiri Kodo. Thinkmaster Overworker. Hustý, je to legendárka. Sice ho asi disenchantnu, ale je to legendárka. Tak to je hodně dobrá práce, dámy a pána. Dneska... to bude asi konec tohleto super videa, speciálního, doufám, že já nevěděl, že mám facecam. No každopádně je to můj životní rekord, takže mi dejte like, comment, subscribe, pokud se vám líbilo toto grande finale mezi dvěma sériemi. Čeká vás samozřejmě taky spousta dalších speciálů, takže neváhejte, dejte si subscribeček na náš channel video, samozřejmě sdílejte se svým babičkou a pro tento díl už čus.